Tady o to zahájení na mém tolik nejde, já vám postavím na pozici, která mě přišla velmi pěkná, zajímavá. Zahájení atypické. Bílý to hraje na slabé pole C4. A na postavení černého krále. Takže tady pozice, bílý stojí trošku lépe, ale nic se neděje. Černý teď se rozhodl, že přestane myslet na svého krále. Přišlo, tady je to špatně zapsané, jo, tady jenom něco, tady nám bude stát nějaká figurka špatně, nedívejte se na vidličky na B6, ale podívejte se, kdyby ten kůň stál jinde, že černý bílý zebral na E5 a potom na C5 a teď už útočí na černého krále dvě figurky, běžka dáma a třetí pěšec na D5. Černý ustoupil, přišlo D6, napadá jezdce, který nemá dost dobrý ústup, ustoupil na G6, což zase oslabuje toho postavení toho krále, a jednoduché věc C7. Teď vysí věžka na G7 a černá dáma tady nemá dobrý ústup. Přišlo dáma D8 a bílý ještě zahrál dáma C6 a černý se vzdal, protože po krále F8 přijde věž C8. Takže byl takový rychlý konec, tady bylo špatně zapsané, to se omlouvám.